Všichni víme, co a kde je Karibik, ale ne všichni znají jeho historii a další zajímavé detaily o něm. Právě tomu se budeme věnovat v dnešním díle Zázračného kompasu. Zdravím všechny piráty a pirátky a vítám vás u dalšího dílu ze série Zázračný kompas. Tentokrát věnovanému Karibiku, jeho poloze, historii a spoustě dalších informací. Budu rád za každý like a odběr a můžeme jít na video. Karibik je region skládající se z Karibského moře a tisíců ostrovů, ostrůvků, útesů a korálových ostrovů. Nachází se mezi Severní a Jižní Amerikou na jihovýchodě Mexického zálivu a skládá se ze tří hlavních částí. Bahamy, Velké Antily a Malé Antily. Každá z těchto částí byla kolonií některé z evropských velmocí, jako například Španělska nebo Británie. Karibik je plný pokladů, prokletých pokladů, různých stvoření a spousty dalších záhad. Samozřejmostí je také pirátství, které zde najdeme snad všude. Jste tři dny ležel na pláži a chlastal rum. Vítej v Karibiku, drahá. 16. století. Krátce po cestě Krištofa Kolumba do Ameriky si začali Španělé a Portugalci zabírat území. Španělé zabrali celý Karibik, ale usadili se pouze na větších ostrovech Hispaniola, Puerto Rica, Jamajky a Kuby. V roce 1513 se vydal Jean Ponce de León hledat legendární pramen mládí, ale místo toho objevil Floridu. O 6 let později, v roce 1519, se vydal španělský dobyvatel Hernán Cortés na výpravu, kde bylo cílem si Ameriku podmanit. Díky síle jeho kouzelného meče zničil Aztéckou říši a stal se prvním guvernérem Nového Španělska. Jeho bratranec zase se svou expedicí dobyl Inskou říši v Jižní Americe. Zanedlouho po dobytí těchto velmocí začaly španělské lodě převážet ukradené zlato a stříbro. To neuniklo pozornosti anglických privatýrů, kteří začali Španěle napadat a krást jejich nakradené zlato. Je milé vidět, že si bratr pirát tolik polepšil. Pirát ne, privatýr. 17. století. Poté, co se španělská nadvláda v Karibiku zmenšila, se moci v Novém světě ujaly další evropské mocnosti. Anglie, Francie a Holandsko. V roce 1630 byla menší válka mezi Anglií a Francií a v té samé době Karibik sužovala loď Černá perla. Není to ale ta loď, kterou známe z filmů. Zničili až Nathaniel Hawke. Bohatství, které se zde nacházelo, začalo přitahovat spousty pirátů, bukanýrů a privatýrů. Do roku 1630 bylo hnízdem pirátství Quebrada das Costillas, což v češtině znamená zlomená žebra, ale brzo se jim stala Tortuga. Tortuga. Ano, tam. Zanedlouho poté bylo založeno bratrstvo a jeho místem setkávání se stala zátoka vraků. V roce 1655 se pokusila Anglie převzít Hispaniolu od Španělů, ale neuspěla. Podařilo se jim však podmanit si Jamajku, kam zanedlouho pozvali korzáry, aby chránili ostrov. Ti na něm postavili město známé jako Fort Charles, ze kterého vedli nespočet útoků na španělské obchodní lodě. Když Anglie začala dovážet na Jamajku otroky a v roce 1687 byla uzákoněna nezákonnost pirátství, skončila éra bukanýrství a většina zbývajících privatýrů a bukanýrů se rozhodla přesunout se na Bahamy a otevřeně se stát piráty. V roce 1692 bylo Port Royal zničeno zemětřesením, ale jeho zbývající nepotopená část byla znovu postavena. V roce 1697 bylo Španělsko donuceno, aby přijalo francouzskou nadvládu nad západní třetinou Hispaniola. Tato kolonie byla známá jako Svatý Dominik. Nepřečíš na mě jaký španělský monarcha, Ještě než se podíváme na poslední století, tak můžete do komentáře napsat, co všechno jste zatím o Karibiku věděli a samozřejmě můžete dát like. 18. století. V roce 1701 vypukla válka mezi Francií, Velkou Británií a Holandskem. Spousta pirátů byla zaměstnána jako privatýři, ale po konci války se zase vrátili k pirátství. Ke konci druhého desetiletí připlul do Karibiku už tehdy nechvalně proslulý kapitán Černovous, který začal útočit a rabovat nespočet různých lodí všech národností a nerozlišoval, za to jsou pirátské lodě nebo zda patří králi nebo východoindické společnosti. V roce 1718 se tradovalo, že byl Černovous zabit, ale byla to jen jedna ze spousty pověstí a legend, které se o něm tradovaly.
Na konci hledání Cortézova meče povstal španělský dobyvatel Hernán Cortés ze smrti a chtěl si podmanit sedm moří, ale byl zastaven duchem astéckého vládce Montezucchomi. Oba duchy vypustil samozřejmě mladý Jack Sparrow. O pár let později byli v Karibiku nepoctiví piráti, kteří porušovali zákoník. Více o nich se můžete dozvědět ve videu o životě Hektora Barbosy, které právě teď můžete vidět vpravo nahoře na kartě. Od 20. let 18. století bylo Port Royal pod guvernérem Wetherbym Swanem a byla v něm velká část flotily britského královského námořnictva. Ve Fort Charles sídlil James Norrington, který dopadl některé z nechvalně známých pirátů. V těchto časech se také Jack stal pirátským vůdcem Karibského moře. Později se v těchto vodách také plavila prokletá posádka Černé perly v čele s Hektorem Barbosou, která za sebou nenechávala téměř žádné přeživší a byl párkrát spatřen i bludný Holanďan s Davym Jonesem. Během války proti pirátství také britské královské námořnictvo a východoindická obchodní společnost narazili na Jolieho Rogera, nemrtvého pirátského kapitána, který se chtěl stát pirátským vůdcem Karibského moře, ale místo něj se jim stal Jack Sparrow. Situace v Karibiku se výrazně změnila, když připlul Lord Cutler Beckett. Guvernér Swane, dlouho jsme se neviděli. Nožiš Beckett? Nyní již Lord Beckett. Jako hlava východoindické obchodní společnosti si dal za úkol, že vyhubí pirátství v Karibiku a pak ve všech sedmi mořích. Díky Jamesi Norringtonu se mu podařilo zmocnit srdce Davyho Jonese a tak mohl kromě své vlastní armády proti pirátům poslat i bludného Holanděna, který musel plnit jeho příkazy. Bratrský sněm se proti společnosti spojil a při bitvě ve víru Calypso zemřeli Beckett a Jones. Těsně před střetem byla také Calypso osvobozena ze svého lidského těla. Pár let poté se Angličané, Španělé a loď pomsta královny Anny pod velením notoricky známého Černovou se snažili najít tajemný ostrov, na kterém se nachází pramen mládí. Díky, že jste se podívali na celé dnešní video. Pokud se vám líbilo, dejte mu like a do komentáře se můžete přiznat, jestli jste tohle všechno věděli a můžete připsat téma, které byste v Kompasu rádi viděli příště. Budu rád za každý odběr a budu se těšit u dalšího videa na kanále Perla v láhvi. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.